Krasavec, hele, on škráblej, hele. Pěkně. Možná, že už škráb nějaký jiný cumec. Právě. Oni se koušou kvůli paření. Kde to má? Tady nahoře, přesně. Tady Do tvrdýho to píchne. Já to nevidím. Hele. To ucvak. Už jsem to ucvak, tady už to vidím. Tak, háček Přivážíš to? Jo. Tak, počkej, uděláme kýbl. Tadyhle si... Počkej, já se změřím. Kolik bude mít? Schválně, já typuju tak kolem asi 60? Že by 60 něco asi. Cože? Ráde. Ani děda ho nikdo. Já bych přines prosím vodu, já ho musím poslouchat. Kousne mě? Ne, tak si ho vyfoť aspoň. Já se chci změřit, Ondřej. Krasavec, kolik má? 59, no tak 60 teda. 58. Já jsem typoval, že bude mít 60 a typnul jsem správně. 58 má. A co, typnul jsem skoro, úplně přesně, skoro. Jsi se posral. Jsem se posral. Haha. Já když chytnu nějakýho toho slepíše, tak mě vždycky posrá. Tady ten slepíš vodní je výjimkou. Ale pustíme ho, ne, já ho chci, tady. Mám on žere tady rybičky a kapky. Jo, točí to měl, to nevyfotil obráceně. Takže tohle asi bude, teda nevykupu jako blázen. Dej ho tady. Hodnej, pojď. Do toho. Je. Já ho vidím poprvé v životě. Já taky. Ne, nevidím. Proti jeho obráceně si ho vyfoť. Takhle si ho vyfoť, jako ať má to, ať není ten... Ukaž mu vždy. Krasavec. Pojď, počkej. No, takhle by byl hezký. Krištu, honem ale. Nech ho, takhle odsaď pojď. No. Z vrchu musíš se postavit. Takhle, tady odsaď, takhle. Sehni se trochu, tak.